já jsem přijel jednoznačně jsem přijel na Die Schneidera, protože to je moje srdcovka. A jsem tady letos po třetí, v životě po třetí, byl jsem v roce 2005, když tady hráli Svíti, pak jsem jel po 6 letech na Twisted Sister Die Schneidera, protože byli v České republice jednou naposled. Jo, protože to byl takový comeback, mezi tím Twisted Sister skončili a Die Schneider si udělal nějaký solo projekt, Videomaker, možná to chlapi znáte. A tak jsem měl ukrutnou radost, jel jsem prostě na Twisted Sister a hoši, řeknu vám upřímně, minulý pátek jsem ještě nevěděl, že tady budu. Zjistil jsem, že to bude Die Schneider, fakt srdcovka hoši jako svině a jsem tady. Teď jsem si dal nahoře v Nálevně nějakou slabší jahodovici a nějaký raketník, aby jsme byli všichni zdraví. Mazec. Tu tvrdší muziku, protože jsme tvrdí chlapi, víš jak je to, no. A jestli to nebude v televizi, tak normálně tě vyškrknu. Já normálně, jakože ty už si neškrkneš. Co si myslíš o Sabatonech? Líbí se ti Sabatoni? Já proti nim vyloženě nic nemám, já jenom neposlouchám, jako mě jejich muzika nebaví. Já to mrdám, protože Sabaton to jsou sračky. A všechno, co tady hraje, jsou sračky, protože když tu kapelu si poslechnu, tak si poslechnu na YouTube a nechodím na festiáky. Na festiáky se chodí chlastat mimo areál. Takže se mi líbí. Možná texty, styl, jak zpívají, jak hrajou, jsou takový neopakovatelní, prostě. Je to Sabaton. Ano, dobrý, ale pro mě je to taková trošku diskoška, ale pěkný. A včera se mi hrozně líbil Death Angel. Loučí se s váma Bumbát z hlavy, ahoj všichni. U mě to asi bude, celkově mám rád prostě ten styl, takový ten vojenský, ty texty a tak, jako mě to baví ta historická část toho, jako. Takže to asi pro mě bude jako největší tahač na Sabatonech. Že se nemusím učit dějepis učebnice. Tak válečná tematika, prostě hype, zaskáčete si tam, vybudete se tam, úžasný prostě. Já bych řekl kometa posledních roků, kometa. Rozhodně. Sabaton opravdu kometa posledních roků. Mě to nebaví, jako já ne. Mega, vůbec. mega. Se nebaví, Sabaton vůbec. Vynikající, naprosto vynikající. Sedlo tam jak prdel na hrnec. Jo, pardon, to jsem asi neměl říkat, že vynikající, opravdu. To se opravdu vykládal, vole, jako, nevím. To už to víš, vole, jak jsi v televizi, vole, to máš hned. Že? My jsme normálně televizní hvězdy teďka, pozor, vole. Jako hlavně těch texty a vlastně o čem vlastně zpívají. Rozhodně se mi líbí ta energie, se kterou oni přijíždějí a charisma prostě hlavně zpěváka, který vás dokáže prostě stáhnout, zapaříte si, je to strašně příjemný a je to taková prostě, je to zábava, fakt. Válečná tematika asi až tak moc ne, ale spíš prostě mě to nakopne, když potřebuju, víš co. Mám nějakou blbou náladu, tak si to pustím a úplně mě to nabije energii prostě. Hrajou takovým stylem, který osloví širší spektrum lidí. To bych řekl, že to takhle naláká ty lidi než nějaká death metal, které prostě má menší, to si každý nenande, no. Převážně to, jak on se chová na pódiu, že opravdu dokáže udělat tu show, že opravdu strašně se mi na Joachimovi líbí to, že se pokouší i česky mluvit, tak vlastně, že jak je z poloviny Čech, že jo, ale docela mě zklamalo to, že neukázal český pás, no. To jsem se těšila teda a neudělal to. Tentokrát neukázal český pas? Právě, že ne, no. Jako samozřejmě ještě jedno pivo, ukaž kozy a takové to tam říkal, ale český pas neukázal. No, úplně úžasně zpívá. Jako je bomba, perfektní show, kdy to není jenom o muzice, ale i o tom kontaktu s těma lidma, že si všímá toho, jak ti lidi reagujou, baví se s nima, je to úplně luxus. Hraje v tom roli, že je třeba na půl Čech? Asi i trošku, jo. Protože mluví česky s náma, je to fakt jako taková show pro nás, jako pro všechny rockery. Má to nějaký příběh, má to nějaký text a o tom to je. A hlavně je to Čechoslovácie, tak kurňa ještě jedno pivo. No zase si myslím, že je to až jednostranně, až hodně zaměřený, že té válečné tematiky je tam až dost, že by taky mohli něco
nějaký jiný trošku téma. Já potřebuju toto, co má prostě grády, To jsou kapely prostě, které si odspívají svoje, ale to tě natkne. Když na to čumíš, stojíš a takové si jako skopřený, nebo toto, a z ničeho nic, prásk, bomba. Přijde opravdu, toto mám rád, když opravdu má skupina takové to, sorry, že tomu říkám, prostě ty kule, opravdu. To je bomba. Ty grády, opravdu. A to Sabaton má, je vynikající. Opravdu, moc se mně to líbí. Sabaton je švédská verze Ortelu. Přijde mi zase, že zpěvák docela dost tím, že tu má maminku, tak se hodně prosazuje a že to tu je hodně podporované tímto a je to samý Sabaton, no. Na Sabatonech, já nevím, je to dobrá muzika, je to zábavný, líbí se mně tematika, líbí se mně texty, líbí se mně ten motiv jejich, jako jsou fajn, jsou super, je to zábavný.